Jaroslavem Víčkem. Děkuji vám. Protože jste tímto souhlasným projevem své vůle splnili všechny podmínky, které český právní řád vyžaduje pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právně platně uzavřené. Na důkaz toho si prosím vyměňte prsteny. Yeah.
Že nás pozvete. Teda na svědomí, že budeš tělo a tělo bez duše, nebudu riskovat, že tě to zlomí, když někdy chodím, tak ty za mnou nemůžeš, tak ten slovák je se stejný zvědů, já budu šťastný, když ty bude zase do svý. Nebuď smutná, klidně se směj. Yeah.
Takže Milane, je to absolutní vítěz. Taky gratulation. Thank you.
musíte uznat, že... Yes. Just sing it.